Ahoj, vítám tě u dnešního videa. Dneska to bude takový, bych řekla, veselý, protože jsem se rozhodla, že se nalíčím pomocí všech možných vzorků, který jsem kdy dostala, který jsem tady našla v šuplíčkách. A přidám k tomu teda i něco jako z nevzorků, ale především bych chtěla, prostě mám tady spoustu vzorečků a pomocí nich bych se chtěla nalíčit. Jdeme na to. Ani skincare jsem se neudělala, takže začnu tady tím Lancôme Genifique. Protože ty vzorečky, člověk si vždycky jako někde dostane nějaký pěkný vzoreček, teď ho někam založí a za 3 roky zjistí, že po expiraci a vyhodí ho, protože na cesty si jeden pytlíček nevemu, to je zase třeba málo, že jo? No a pak prostě zjistím, že vlastně jako jsem to ani nevyužila. Tak, dám si tady to sérum od Lancôme. Je to tohleto ikonický sérum v té černobílé nebo černostříbrné lahvičce. Všechno to z toho vyždímám. Já jsem ho kdysi měla v plné velikosti, ale nebyla jsem z něj úplně unešená. Jakože ono je strašně příjemný, je to takový chladivý gelík, ale jako neměla jsem pocit, že by to něco dělalo. Rozhodně tohle je pecka, to jako rozhodně stojí za to. No, tak Youth Activating Concentrate, no nevím, jako jestli je to aktivační koncentrát na jako na mladistvost, nebo na a znovu omlazení. Tak, ještě tady mám něco, to mám ještě na čelo, ať máme tady trošku na bradu, tady takhle, ať máme pleť dobře hydratovanou. Genifique vyhazuju. Tak další věc tu mám a to je firma Kores. Greek Yogurt, je to řecká firma a je to Nourishing Probiotic Gel Cream. Vyživující gel krém z probiotiky, nějaká mikrobiom technologie. No, jsem na to zvědavá. Doufám, že se potom nevosypu. Greek jogurt. To je monuškama. Jo, to je fakt jak jogurt. Taková bílá, ale jakože je to takový hodně jako, vidíte, to ani nekape. Takový, ono to ani nechce pořádně kapat z toho pytliku. Velmi zvláštně voní. Rozhodně nevoní jako jogurt, voní jako hořký mandle. 94,7% přírodního původu. Zvláštní vůně, jako já... Voní to jako takový ty koktejlový třešinky, ty taky voní. Jakoby po amaretu, že jo, nebo hořkých mandlích. Zvláštní. Ale jako rozhodně příjemná konzistence, teda musím říct. Jakože mám pocit, že jsem fakt hydratovaná potom. Hele, a kolik tam toho bylo v tom pytliku. Ale já to chci prostě... Já si to nechci schovávat na zítra, nebo aby se mi to tady válelo, já to prostě spotřebuju. A pořádně tu pleť vyživím. Tak, takže Kores, probiotický krém.
Nevoní mi to, protože nemám ráda vůně hořkých mandlí, ale musím říct, že velmi příjemná teda konzistence. To jako, a i bych řekla, že tak jako zmatněl tu pleť. No, jako uvidíme, co to udělá do večera. A co to udělá s make-upem hlavně. Tak, potom bychom měli tady make-up. Já jsem kdysi dostala, tak jsem si kupala rtěnku od Toma Forda v Douglasu a dostala jsem k tomu tyhle ty vzorečky make-upu. Takže si to pojďme zkusit. Je to Tom Ford Traceless Soft Matte Foundation. Jo, full coverage, mají 40 různých odstínů. To jsem na to zvědavá. Designed for a real skin, natural looking matte complexion. Takže designováno pro jako real skin look, jakože pleť vypadá jako opravdu pleť, jako přirozený look a mírně matující. No, jsem na to zvědavá, protože já matující make-up jako moc nemusím. Tak uvidíme. Jo, tady jsou všechny ty odstíny na druhé straně. Vevnitř mi to přijde dost tekutý, že se to tam jako tak přelejvá v těch bublinkách. Tak to trošku tak jako zamícháme, aby se to spojilo. A já mám pocit, jako ono v tom jednom pufíku toho bude asi dost málo, jo. Takže budu pravděpodobně namixuju všechny prostě dohromady a vznikne z toho nějaký odstín. Uvidíme. Já se ještě sundám mikču, protože teď je mi docela teplo. Ono se to nezdá, ale je ono tady nahoře v tom podkroví prostě chládek nějaký, jakože zvláštní, no a tak. Tak, je mi tady zima, když tady sedím. Tak a si myslím, že to prostě jako vemu všechno jedním šmahem. Jako mně by se asi hodila tato, i když ta je dost tmavá, no a tato je zase moc světla. To je porcelán, pak fon, pak sépia a pak moka. No, moka samozřejmě vůbec ne. Tohle s tímhle nějak možná. Uvidíme. Tak a jak se to, hele, takhle to sloupnu. Nějak. Když ono je tam, ono je to teda, jo, a to hezky voní. Ono je tam toho docela dost, člověče, v tom. Já si to takhle jako, takhle jsem si to jako nalila všechno na ruku. Oba ty odstíny a teď je prostě takhle jako smíchám dohromady a uvidíme, co z toho vznikne. To je dost světlé, že? Tak já se takhle namočím tu houbu do té. Ty ale to jsem si myslela, že to bude málo. Ale ono je toho, ono je to teda neuvěřitelně full coverage, teda jak to tak vidím. A je to, ještě to mám všude ve vlasech. No. To jsem si toho vzala asi zbytečně moc. Ale velmi zvláštně to, já tam cítím mentol. Nebo prostě nějaký jako takovou jako spa vůni to má. Nějakou, nebo levandule. Něco jako máta z levandulí nebo něco takového.
No. Nevím úplně, jestli je to natural looking, teda. Jestli je to přirozeně, anebo jestli jsem tam toho dala zbytečně moc. Asi spíš to, protože já jsem si myslela, že ten jeden pufík bude tak jako na tvář. A ono, jako tím, jak je to hodně tekutý a hodně krycí, tak ono toho stačilo teda jako mnohem méně, bych to snesla klidně, jenom jeden ten pufík. Ale ten jeden byl moc světlej, ten druhý byl tak, jako bych řekla, asi akorát pro mě, ale já jsem je teda smíchala. No, hele, je to rozhodně full coverage, teda. Je to teda krycí jako blázen, já na to nejsem zvyklá. Je to matný, na což taky nejsem zvyklá. Jako ono tady trošku vidíte ten šín, ale myslím si, že to je tím, že je pod tím hodně toho hydratačního krému. Jinak jakoby ten make-up je fakt jako matný. A já matné věci moc nenosím, protože mám prostě suchou pleť. Teď jsem to teda hodně zhydratovala těsně před nanešením toho make-upu, že tam mám to sérum a ještě ten probiotický krém. Ale ta pleť je strašně příjemná, ten na dotyk jako sametová úplně. Uvidíme, co to udělá s vrázkama. Ale jako ta pleť je teda krásně sjednocena. A teda musím říct, že na omak je teda jako strašně příjemná. Jak prostě fakt, kdybych měla na ní samet. Moc pěkný. Jak to vypadá na denním světle? No to si potom ukážeme. Trošku jako maska, no. Tady mi to dělá vrásky, tady takhle úplně jakože, jo, tady takom, prostě, tady mi to zvíra, no, hele, dobrý, jdeme dál, ono se to nějak sedne. Já jsem o tomhletom make-upu slyšela právě, že jak takový paštíkovej, že jako zalejzá docela, a víte, že já mám radši takový ty šťavnatý věci, ty dewy. Každopádně si ho schovám a určitě ho spotřebuju. Ještě jako ten tmavý bych mohla možná použít jako bronzer nebo jako konturu. A tady ten zbyteček si teda schovám, protože to zase mi to líto to vyhodit, takže si s tím ještě jednou namaluju. No, tak to bychom měli tady ten make-up od Toma Forda. Tak, a jdeme dál. Mám tady Anastasia Beverly Hills Magic Touch Concealer. Mám tady raz, dva, tři, čtyři, pět, šest odstínů. Tak zase ty tmavý samozřejmě nic, že jo? A já si myslím, že mě by se hodila ta desítka. Tak nevím, jak se to dělá. Jo, takhle se to sloupne. A je tam takovej mini pidi vzorek, ale určitě to bude stačit na... Jo, to je nějaký žlutý. Tak ještě světlejší, desítku teda ne. Sedmičku. Tak co? To vypadá ale moc pěkně. Magic Touch korektor. Medium to full coverage. Blurring concealed. Blend smoothly without creasing. Že se hezky blenduje bez toho, aniž by zalézal do vrásek. Já jsem si teda nakonec vzala tu sedmičku.
Tahle ta byla dost taková oranžová na mě. Ještě bych to tam ráda jako zpátky přilepila, abych to mohla dopoužívat. Nikdy jsem ho neskoušela, ale musím říct, že to pod těma očima vypadá moc dobře. A na ten jsem slyšela teda dobrý recenze, že Anastázie umí tyhle ty concealery, ona umí samozřejmě i stíny a ona umí ty věci na obočí, že jo. A jako, samozřejmě já tam ty vrásky mám, takže když se usměju, tak tam jsou. Ale netvoří se mi takový ty linky plný make-upu. To zatím jako ne. Tak to trošku takhle jako zapracujeme. A hezky se teda spojil s tím Tomem Fordem. Hezky se to do sebe jako zapadlo. No. To nevypadá špatně. Tak jo. A víte co, já si ještě vemu trošku toho concealeru. A dám si ho takhle na oční víčka. A tím si udělám základ pro stíny. Tak si to hezky sjednotím. No, to vypadá moc dobře. Tak. A ten make-up jako vůbec není špatný, on si tak jako sedá a pořád tady takhle jako vidím trošku, že ta pleť jako leskla i pod tím matným make-upem. Tak, Hula, Matte Powder Bronzer for Face. Všichni ho znáte, já jsem asi jediná na tomhle světě, která ho v životě nepoužila. Já jsem si v životě Hulu nekoupila. Mně to jako přišlo jako předražený bronzer. I když všichni jsou z něj úplně paf a teď mají i takovou tu lesklou verzi, jo, tak jsem si říkala, že bych ho možná zkusila, ale furt mi to přijde jako na bronzer příšerně drahý. A že v té samé cenové relaci třeba seženu Toma Forda, jo, tak jako... No, ale mám tady tuhletu kartičku a vůbec jako nevím, jak může být jako vzorek pudru na folii, ale tady hele, se to dole takhle sloupne. A jo, to je normálně. To je normálně ten bronzer takhle v tenkým, jakoby nastříkaném. A ještě je v tom ten nápis. Voní to hezky. Tak, jdu do něj. Vůbec nevím, jak to funguje. No jo, fakt, že jo? Ona ho tam teda ale v tom případě docela jako hodně. Protože jako musím teda říct, že se ale výborně blendí. To jako... Wow. Já jsem jak panenka v říši divu, jo, protože takhle, když ten papír přejedu, vidíte to? Tak on tam fakt je tam. Ten bronzer, tyjo. To je neuvěřitelný. A ještě si trošku tady dám takhle sem. Trošku ty tváře jako dodáme nějakou dimenzi, protože jinak... Jinak mi to přijde jako, že jsem taková
plochá v obličeji. Tak vy všichni hůlu znáte určitě, takže... Ale a furt je to hnědý, tak já nevím, jestli to celý je jako... Jo? Já když do toho jdu jakoby nechtem tady na kraji, tak furt jako je tam... Takže to celý můžu spotřebovat. Je tam toho docela dost, teda musím říct. Tak to si ještě taky schovám. No, tak co tomu říkáme zatím? Zatím teda musím říct, že se všem hrozně dobře pracoval. Člověk fakt jako některé ty věci ani nemá tendence vyzkoušet. Ale jako ten krém, strašně příjemný. Concealer, z toho jsem teda úplně hotová. Ten nádherně pod těma očima sedí. Jakože, cože? Samozřejmě nevíme, jak se bude chovat po několika hodinách. No a ten make-up, jako na to, že je matnej, jo. Tak furt mám tu pleť takovou, jako hlavně tady takhle v těchto těch místech. Takovou dewy. A to nemám jako žádnej... Ona je, jako bych řekla, že ten make-up je trošku jako iluminační. Real Skin Natural Looking Matte Complexion. Ale nic jako o iluminaci tady nepíšou. Ale přijde mi, že... No, že je trošku takové jako... Zářivej, no. Nevím, jak bych to popsala. Ale to určitě vidíte. Jo, mám tady vrásky, samozřejmě, ale ten make-up do nich, nebo ten concealer do nich nezalejza. A já si tam cíleně nechci dávat žádný pudr. Tak, jdeme dál. Takže máme make-up a bronzer. Dál tady mám tuhletu mini kutičku, tvářenku a je to Orgasm od Narsu. Dokuhle miminko, ikonická barva. Už ani nevím, v Notinu nebo někde, v El Niño, někde takhle mi poslali. A jdeme na to. Kdo nezná Nars Orgasm, jako by nebyl. Jo, dělá to takovej broskvovo, trošku narůžovělej, nebo meruňkovo narůžovělej, zlatý šín, a úplně tak jakože, krásný to, takhle já mám to svočnou, podívejte se. Ten zlatý šín v tom. Ale pravda je, že se do ní musí víc jako tím štětcem, jo, že není, že je hodně lisovaná. Tak oni jsou to takový ikonický produkty v podstatě tady. Hula, že jo, Anastasia, Nars a Lancome, ten je taky takový to sérum ikonický. Takže to bychom měli tuhle tu malininkatou tvářenečku. Tak tu mám na doživotí, když je jich tam málo. No, a teďka. Uděláme něco s očima. A uděláme to, že vytáhnu znova tuhle tu Too Faced paletku, protože je škoda, abych ji použila na video jenom jednou. A v tom posledním videu oblíkacím z toho HMK, mimochodem teda strašně moc děkuju za ty krásné komentáře, vyhráli to zelený šaty evidentně. A potom ta bílá halenka s palmama, mojito. Tak strašně moc vám děkuju za ty milý komentáře, že mi to sluší, já jsem dobře vybrala, to mám jako velkou radost. A no a pak mi jedna z vás právě psala, udělejte nám ještě líčení s tou Too Faced paletkou. Tak prostě uděláme líčení ještě jednou s Too Faced paletkou a asi bychom si dali nějakou takovouhle hnědou čokošku
a dáme do ní třeba tu zlatou, nebo, no, uvidíme. Tak, vezmeme si blendák. A já půjdu tady do té Espresso Yourself. No, to je taková kávově hnědá. Takže Espresso, to je správný název. Tak, to bychom měli tuhletu Nespresso Yourself. Ona je taková tmavý, jako ona tady vypadá jako čokoládově hnědá, ale když si ji dáte na oči, tak ona je taková trošku jako, bych řekla, dotmavě šedá. Nebo taková jako šedohnědofialová, bych řekla, taková strašně zajímavá barva. Ale hrozně pěkná. Moc pěkný. Tak, pak si vemu tuškáč, půjdu do té samé barvy. Stáhnu to dolů. A zase jo, hnědá a absolutně žádnej opad. Prostě nevopadává to, nemám žádný fallout, prostě jako fakt dobrý ty stíny, tato paletka. Malinko si ještě naberu a tady trošku stmavím ten vnější koutek. Malinko to ještě tak takhle vytáhnu nahoru. No. A teďka zkusíme... Vemem tu zlatou. Co? Nebo růžovou. Máme růžovou. A tyhle ty jsou stejně nejlepší prstem, takže... Ta paletka tak krásně voní. Člověk je zvyklý na ty Too Faced produkty, že voní po čokoládě. A tyhle to prostě voní jak Aperol Spritz. Oh, fakt jako boží. Tak, to bychom měli tady tu růžovou. Takže tuhle tu hnědou, pak tady tu růžovou. Pak bychom mohli ještě vzít takovýhle tenoučký štěteček a zkusit dát něco do toho. Já si tu fialovou stáhnu i tady takhle dolů. Nebo tu růžovou.
Wow, to je krása. Normálně mi bude líto to odlíčit večer. No a co já si dám do toho vnitřního? Dám si tady tu Ciao Bellini. A je ona, to je přesně odstín, který je. Na prst. Jak já si mám dělat vnitřní koutek prstem, může mi tady dosvětlit. Nějak moc lidí tam už kecá venku. Tak co, co tomu říká to? Mně se to líbí, to tmavá. To tmavá, takhle ještě to tady trošku jako rozpletím. Tmavá s tou růžovou. No. A pak tady mám jednu věc. Včera z Erosmena. Koupila jsem si tam od Dermacolu tyhle ty dvě tušky. Jsou tyhle ty malý letní nějaká Summer Vibes edice. 16 hodin eyeliner. Summer Vibes Dermacol. Jo. A teďka ukážu vám swatche. Tohle krásná tyrkysa, mají asi 6 barev různých. A já jsem si vybrala tyhle ty dvě, no a samozřejmě tuhle tu růžovo-fialovou pastelovou, že to je to jako hala, nádhera. No a já bych navíc ještě fakt jako, že když přesně takhle šmrdlám prstem, tak jako se nerozmažou, jo. A já bych jí zkusila dát do vnitřní linky. Jo, to maluje dobře. Maluje to velmi dobře. Dobře pigmentovaný. No. Krásně automatická tuška. Můžete ji vytáhnout, zatáhnout. A... protože mám ty růžové stíny, tak si k tomu dám takhle do vodní linky růžovou tuštičku. Stojí jedna, myslím, 95 korun. Tak, potom tady mám řasenku, takovouhle malinkou Pure Color Envy Lash Multi Effects od Estée Lauder. A má takovýhle krásný kartáček s těma umělýma štětinama. Ona už bude možná trošku vyschlá. Protože zase, no, prostě po těch malých věcech člověk nešá. A víte, že já miluju tu jednu svoji hourglassku, kterou tahám všude i na dovolenou. Protože vím, že když budu v Dubaji chodit ve 40 stupních, tak se mi nerozteče.
No, ale musím říct, že pěkný řasy dělá. Uvidíme, co udělá se spodníma, jestli se mi obtisknou. Ani nevím, jestli se ta řasenka teda jako ještě prodává. Samozřejmě, zřejmě, oni to furt obměňujou. Já třeba, jak jsem tady dělala to řasenkový video, tak víte, že já tady mám od Yves Saint Laurent tuhle tu čtyřku fialovou False efekt, jo, prostě efekt umělých řas. A to byl takovejhle tenkej gumový kartáček. Gumový. A tohle to dělalo, pane bože. Každou jednotlivou řasu to oddělilo, takže žádný slepený pavouci. Ale řasy já je měla až tady nahoru, jako jo. No a to už nedělají. Prostě ji nedělají. Já jsem v Kataru obešla Yves Saint Laurent, měli tam asi 20 různých řasenek a ani jedna nemá tenhle kartáček. Takže bohužel nevím proč, protože je skvělá. No. Tak, máme řasy. Na obočí se asi vykašlu, protože pořád ho mám ještě nabarvený, takže úplně to jako není potřeba. No a no pozor. Další věc, co jsem si koupila v Rossmanu. Já už jsem na ní koukala, je to asi, no když jsem si kupovala Rival Loves Me paletku, tak jsem tam koukala i na tenhle ten rozjasňovač, co vám hned ukážu. A říkala jsem si, že se mi nechce za něj dávat 199 korun, že mi to přijde jako moc. No a prostě jsem se ho nekoupila, přestože teda jsem ho svočovala a furt dokola, říkala jsem si, to je krása. No tak teďko jsem si ho prostě koupila, protože jsem ho zase svočovala a zase jsem si říkala, že se v něm chci vykoupat. To balení je hrozný, ale je to tenhle ten Catrice My Little Pony rozjasňovač. Je to teda Limited Edition My Little Pony, limitovaná edice. Highlighter C01 Head in the Clouds, hlava v oblacích. Já jako nevím, proč prostě ty kosmetické firmy dělají tyhle ty dětské obaly. Jo. Jako ta kosmetika není pro děti. Ta kosmetika je pro dospělí. A mě teda jako, kdyby ten produkt vevnitř nevypadal tak skvěle, tak já bych si to v životě nekoupila. Mají k tomu i paletku očních stínů. Je velká, je tam, já nevím, kolik tam může být stínů. 20, 16, nevím. Ale je celá třpytivá a je pastelová. Samý pastelový, světle modrá, světle zelená, žlutá, oranžová, pastelově růžová a já vůbec nevím, co bych s tou paletkou dělala. Svočovala jsem ty stíny, byly krásně máslový, pěkný, ale ta barevná skladba, žlutá tam byla, vůbec není pro mě. Jo. Ta jako je pro mladší generaci, jo. Ale proč je tam ten koník na tom, jako, no. Prostě udělejte nějakou elegantní prostě ty obaly trošku, jako já vím, že to má stát pár korun, ale ono 199 korun zase není tak málo. A jako je to prostě růžový plast s koníkem, no jako. No nicméně, je tam zrcátko, já ho mám ještě pod fólií teda, no a je tam takovýhle rozjasňovač. Je ho tam teda jako hodně, jo, takže je to 8 gramů. Má krásný reliéf, ale hlavně. Podívejte se na to. Podívejte se na to. Jako. Ten shine, co to hází. A ono to vypadá prostě. Nejsou v tom třpytky. Je to prostě jenom lesklý. Jako to je taková krása, pane bože. No a já, když jsem to tam potom jako viděla prostě pod těma lampama, vidíte to, jak se ta ruka leskne, jak je prostě, jakože, úplně hotová jsem z toho. Takže si vemu tady prostě svůj štětec na rozjasňovač. No, zrcátko. Pořádně tam takhle zamelu.
Tak čau, já padám, tyjo. Jakože... Podívejte se na ten lesk. Tady. Tady. Ještě si tam přidám prostě. A ještě si dám na nos. A ještě si dám na horní red. Umáš si to picnu, jako jo. Umáš si z toho picnu. Tak si to vám takhle neštětec. A dám si to tady takhle nahoru. Není to nádherný? Mně doma došly slova. To je ale tak krásný tohle, podívejte se, jak se to leskne. A není to žádný overspray, jo, ten rozjasňovač je celý takovej. Jo, jako když si koupíte Dermacol, tak nahoře jsou zlatý třpětky a pod tím není nic, jako. Je to matný. Tohle je růžovo-stříbrný prostě, takový jako studený, krásný odstín. Úplně jako mokrý efekt to dělá. Úplně jsem z toho hotová. Prostě odpustím tomu i ten odporný obal, ale jako tohle si fakt běžte koupit. To je neuvěřitelný. Jako. Jo, stojí 200, ale ho tam prostě tuná a dlouho jsem neviděla nic tak krásného. Jakože já už si rozjasňovače nekupuju, protože jich mám hromadu prostě. Možná bychom si taky mohli udělat video všechny moje tvářenky a všechny moje rozjasňovače. Tohle je krásný. Podívejte se. Lesk jako blesk. A kdyby si to takhle jako člověk dal, takhle jakože na krk, jo, na klíční kosti. Prostě. Aby se jako lesknul. No hele. Nádhera. Tak. A pak máme ještě rty. A mám tady tenhle ten nádherný Dior Rouge vzorek, který jsem dostala, myslím, právě od Notina. Protože já víceméně objednávám jenom v Notinu, když si něco kupuju. Jakoby z takhle z drogerky. A jsou tam... jsou tam 4 odstíny. Dior Natural Velvet Balm. 000, takže to je jenom balzám. Pak je tam Nude Look Satin Balm 100, takže klasická taková hnědoružová nudka. Pak je tam Sherry Satin Balm 525, taková dotřešínková. A pak je tam teda Icon Matte Balm. Jo, tak dvě jsou satén a jedna je matná. A ta je taková jako vínová mi přijde. Takže já si dám tady tu... takhle vám ještě ukážu ty barvy. Je tam teda štěteček k tomu. A já si asi dám... No, vzhledem k tomu, že už jsem dost barevná, tak já si dám tu úplně nude, tu 100. Tak se to, jo. A takhle zase, jo. A vy si otevřete ten štěteček. Možná. Jo, je tam i takhle jako na tom takový ten plastový deklík. No, voní prostě.
ty diortěnky voní všechny stejně. Tak, a teď si naberu, ono je tam ty barvy poměrně dost. A ta textura a jak tak ty diortěnky prostě všechny stejně vonějí a chutnají, ale ta konzistence a hrozně dobře se s tím štětečkem pracuje, krásná, to je klasická ta jejich stovka je prostě klasická nudka, nude look Satin Balm. Bojte se. Hele. Prostě kvalitní rtěnka se pozná, jo. Samozřejmě taky mám spoustu laciných rtěnek, které jsou krásný. Ale když máte na puse kvalitní rtěnku, tak to prostě poznáte. Marná sláva, jo. Takže já si to takhle zase hezky zabalím a vrátím to do toho obalu, abych to nepostrácela. A budu se snažit to vypotřebovat, ať se mi to neskazí, protože to by byla velká škoda. No, ty rtěnky je v tom kalíšku fakt docela dost, jo. Podívejte se, jak jsou ty rty šťavnatý. Ta barva. Nádherný. A úplně jako příjemný balzám na rtech. Fakt jako... Hele, já si to obočí možná trochu sjedu, protože... Mi přijde, že jsem dost nalíčená a že to obočí mám málo. Tak. Poslední, co tady mám tady třeba vzoreček parfému. Dodělala jsem tady ten Dior Poison, ten červený. Oh, bože. Taková nádherná vůně a už jsem si ho objednala k narozeninám. Dostanu ho od našich. Tak, se těším a ten už je dodělaný. Pak tady mám Chloe Nomad, ale Chloe já nemůžu. Mně potom je špatně. Pak tady mám Dolce Gabbana Gold, to je krásná arabská vůně. A pak tady mám Paco Rabanne Fame, to jsem dostala v shopping mallu v Letňanech, tam měli stánek a rozdávali. A ještě tady mám někde jednu vůni, ale kterou jsem vám chtěla ukázat. Jo, tady. Signorina Salvatore Ferragamo. Signorina, ale je to verze Libera. To je tak krásná vůně. Teda taky docela drahá. Ale tohle je nádherná vůně, pane bože. Salvatore Ferragamo, Signorina Libera. Nádherná vůně. Ale já se teďka nastříkám tím Paco Rabannem. To je takovej ten robot teďka v tom novém balení. A musím říct, že to je teda moc pěkná vůně. Já mám pocit, že už jí někdo podobno, že jo, já už vím co. Víte, jako co to voní trošku, jako Good Girl, ta bota. Jo, no tak to je vlastně taky Paco Rabanne. Ne, to je Carolina Herrera. Tak to je Carolina, ale voní to velmi podobně. Ale fakt pěkná vůně. Tak. To by bylo všechno. Už potřebuju, už jsem objednaná ke kadeřnici zase na dobarvení.
Tak co? Co tomu říkáte? Mně se to moc líbí. Shrnu to. Make-up. Tom Ford. Trošku tady mi zvýrazňuje vrásky. Ale co říct, no. Prostě oni tam jako jsou, že jo. Ale když si dáte nějaký dewy make-up, tak nezaleze. Nicméně, ta pleť je moc pěkná. Mně přijde, že jako ten make-up vypadá moc pěkně. Jo, že... A už mám prostě řasenku zase pod bokem, že jo. No. Přijde mi, že ta pleť je krásně sjednocená. Ale když se podívám jakoby na denním světle, tak mi zviditelnil pory na nose, což se mi teda vůbec nelíbí. A no, nekoupila bych si ho. Takhle na umělém světle, jo, tady na tom ring lightu to vypadá krásně. Možná, kdybych ještě si konečně sem přivezla, přitáhla ze spoda ten setting spray novej, tak by se to trošku sjednotilo. Ale na mojí pleť je moc suchej, moc matnej. Jo. Myslím si, že tak za 2 hodiny bude tady úplně otřenej. Podívejte se na ten nos zblízka. Vidíte ty pory tady všude? Možná to udělal taky ten rozjasňovač trochu, jo, ale... No, možná, jo, ale... není to úplně jakože... Tak, já nevím, jak bych to popsala, jo. Vidíte, jak mám tady zvýrazněnou tuhle vrásku? Jo, to prostě... To mi rozjasňující make-up na starší pleť neudělá. I tady na čele, já normálně tyhle ty vrásky viditelný nemám. Podívejte se tady na tu. To je jako masakr. Já normálně tady ty vrásky na čele vidět nemám. Jako. No, takže dělá krásnou pleť, ale není to na můj typ pleti. Jo? Pokud někdo má mastnou pleť a schání matující pěkný make-up, tak rozhodně Tom Ford tenhle ten make-up doporučím. Pro nás starší, co už máme tu pleť prostě suchou a částečně vrásčitou, tak ten make-up není vhodný. No, vidím tady prostě chybky. Jdeme dál. Co se týče concealer Anastasia Beverly Hills, musím říct, že teda moc pěkný. Že jako krásně to oční okolí vyhladil a je i takový na dotek velmi příjemný na to, že jsem to nezapudrovala. A jako já tam samozřejmě ty vrásky mám, když se usměju, ale právě mi to nedělá tady ty rejhy, co mám třeba teďka na čele vidět. Jo. To je prostě hrůza. No. Tak, potom Hula. Ani nevím, co bych k tomu řekla, no, tak jako bronzer, pracovalo se s ním hezky, všichni ho znáte, ale že bych ho musela mít, jako nemusím prostě, no. Já nevím, mě jako nikdy prostě nelákalo si ho koupit. Mně přijde, že to je prostě předražený, kdyby stál půlku možná, jo, ale koupíte spoustu skvělých bronzerů za 200-300 a koupíte za cenu Huly, koupíte prostě... Já nevím, Estée Lauder, Lancôme, Tom Ford. Nevím, co bych tomu víc dodala. Prostě bronzer. Tak, co jsem tam měla dál? To už jsem říkala, Lancôme Genifique za mě příjemný, ale nic to nedělá. Aspoň ne se mnou. Kores pro Probiotic Cream, musím říct, velmi příjemná věc. Ta mě moc překvapila. Kdybych měla větší balení, tak určitě ho budu používat. Pak tady mám teda ty dvě tušky. Krásně pigmentovaný. Jestli vydrží, uvidíme.
Zatím je mám ve vodní lince, zatím držej, ale mám je tam samozřejmě chvíli, takže uvidíme. Zkusím je i při nějakém jiném líčení dát na horní víčko a udělat si s nima linku. Ale to zase někdy příště. A co se týče tady toho highlighteru, ten je boží, ten je boží. Obal je hnusnej, ale vnitřek je absolutně peckózní a určitě ho doporučuji všema deseti. No a Italian Spritz paletka, pane bože. Nejenom, že bych k ní pořád chtěla čuchat, ale je to klasická letní paletka plná krásných svěžích vůní, barev, svěžích vůní, svěžích barev, krásně voní, jsou to přesně ty barvy, které si vemete k letním šatičkám, takhle jako já bych se s ní nalíčila i v zimě, jo? Jako já se neptám, jaký je zrovna období, ale jako najdete tam i podzimní tóny, jo? Máte tady hnědou, zlatou, tu oranžovou, to jsou jakoby podzimní tóny, ale pak tam máte tyhle ty šťavnatý, jako tady ta Ciao Bellini, nebo Ven in Rome, nebo tady ta růžová Spritz Englitz, jo, prostě take me to church, tady ta oranžová, to jsou prostě nádherné odstíny, samozřejmě modrá, modrá nádherná, takže jako určitě za mě nádherná paletka, podívejte se na tu modrou. A k tomu tu modrou tušku. To by šlo. No, a pozor, tady Rtěnkary Dior Rouge. Tyhle ty vzorečky. Jsou to asi teda jako balzámy, bych řekla. A některý jsou zabarvený jako rtěnka. Protože je to všechno balm. Takže asi jako... A to musím říct, že teda strašně příjemná textura, ale strašně opravdu jako balzám, úplně jako krémíčko, olejíček, jako strašně příjemný, krásná barva, jemně takový saténový look, takový nemoc třpitivý, nebo on vlastně není třpitivý, spíš trochu mat, trochu lesk, něco mezi a ty rty dělá šťavnatý a to já prostě mám ráda. Já nemusím na nich mít, když si chci dát prostě lip gloss, tak si dám lip gloss, jo. Ale někdy chci mít jenom rtěnku, ale chci, aby ty rty vypadaly šťavnatě, aniž bych si na ně musela dát lepivej lesk. A to teda tyhle ty rtěnky od Dioru rozhodně splňují. No a jsme u konce. Tak já doufám, že se vám tohle video líbilo, aspoň jsem spotřebovala částečně nějaký vzorky. Zbytek ještě dopotřebuju a pak to konečně vyhodím. A já vám moc děkuju za přízeň. Nezapomeňte mi dávat lajky, komentujte, jsem strašně šťastná, když mi přijde nový komentář a hned si to pročítám. Nestíhám na všechny reagovat, ale každý jeden komentář si čtu a jsem za ně strašně vděčná. Jsem vděčná za každý odběr, protože bych chtěla, hrozně moc bych chtěla dosáhnout ty tisícovky. A aby se ten můj kanál prostě rozrůstal, protože samozřejmě potom, když jako vidíte, že ten kanál lidi odebírají, tak a že čekají na každý další video, tak je to takový jako motivační a hrozně mě to baví, no. Hrozně mě to baví. Takže děkuju a budu se těšit zase na příště, možná si uděláme ty, tamhle mám krabičky, sbírku tvářenek, těch mám strašně moc, jsem zjistila, i když jsem si myslela, že já nejsem tvářenkový typ, tak poslední dobou na těch tvářenkách trošku ulítávám a už míň jakoby si věnuju těm stínům. No a samozřejmě miluji rozjasňovače, takže těch mám taky hromadu. No a uvidíme se zase někdy příště, tak se mějte krásně, ahoj.